Dámy a pánové, právě se ocitáme v německé vesnici Klagenfurten, jak můžete vidět. Jsme tady v lese s Romanem a bojíme se, že tady budou nějaký náckové v bunkrech. Potkali jsme už dva bunkry, a bojíme se, fakt tady jde o život. Je to něco jak hrát Escape from Tarkov IRL. Možná tohle je moje poslední slova, možná tohle je poslední video. Ale lidi, nikdy nechoďte do Klagenfurten dávn. Protože koukejte se, to je prostě vražedná vesnice. A já to pak se stříhám, až chcípnu a dám to na YouTube. Vidíte, tady je prostě nacistický dům. Tady bydlejí, bacha, tam jsou otevřené dveře. Tam jsou otevřené. Oh my god, lidi! V těch otevřených dveřích. Kámo, tam v těch otevřených dveřích byl nějaký to bylo NPCčko. Na těch otevřených dveřích, dámy a pánové, v těch otevřených dveřích byl schovaný tiger. Schovejte se, zachraň se, kdo můžeš. Prostě lidi, podívejte se, jak vypadá ta vesnice. Jdeme tady turu. Neuvěřitelné humy! Utíkáme tady z koncentračního tábora. Michale, že jo, koukej, ten byl voják dřív, ale protože... Teď nemá nohy. Nemá nohy. Já jsem takzvaná arijská raca. Tady vidíte, ty brány jsou plné proudů, 400 voltů. A tady Jiří. Hodně! Zdravím, pánové. Ty vole, až to se stříhám, kurva, tak tam, vole, pozdravím asi tak 1000krát, ale to je jedno. Tady se můžeme všimnout, že tady máme pomníček, který je postaven pro všechny, co sloužili německé armádě a napomáhali k zabíjení Židů v koncentračních táborech. Jinak lidi, jak si můžete všimnout, tady bydlí Sněhurka a 7 trpaslíků. Jsme tady s Ondrou a tamhle někde je sniper, musíme být opatrní. Já se omlouvám, moje kamera už není v dobrém stavu, ale jsme tady s Ondrou. Nesměj se, kurva, tohle je vážný. A jsou tady německý snajpři, jsou tady miny, jsou tady minová pole a my nevíme, co máme dělat. Takže se možná vidíme naposled. Zrovna teď jdeme z kopce dolů, je to tady velmi nebezpečné, můžou tady být miny, můžou tady být chřestýši, možná i vražední psy z Wolfensteina. Lipa, co si myslíš o této akci procházení nacistickým Německem a lesem plný min? Chce se mi srát z těch min, ty vole. Takže říkáš, že by si přidal minu? Říkám, že bych šel radši útočit na Rusko, než na Německo. A my neútočíme, my zdrháme z koncentračního tábora. Útok na Sibiř. Tak to bych se tam radši vrátil, ty vole. Zdravím vás u dalšího vstupu do videa, tady je Roman. A tady je popravovací můstek. Tady si vezmou Žida a popraví ho. Je to hrozně, řekni mi, jak moc je to hrozný, od 1 do 10. 20! Právě se nacházíme na nacistickém vrcholku, kde sídlejí dva Všichni tady chcíprem. Dělostřely. Antiletadlová děla, protiletadlová flak 88. A tady je Samíčan, pozdrav. A tady mají ošetřovnu. Lukáš tady pozoruje orlí hnízda SS Sturmbannführerů. A tady je Michal. Právě odcházíme z vrcholu a... Strašidelný les. Právě odcházíme z vrcholu a docela se bojím. Protože ta cesta je jakoby sebevražedná. 2 hours later. Dámy a pánové, právě se nacházíme už v apartmánu, utekli jsme nacistickým vojskám a právě jsme tady s Honzou a s Jiří. Já jsem Mirka. Nevidím. A mějte se, asi tohle bude konec, možná natočím ještě něco večer. Ahoj. Tohle je pokračování vody. Ahoj. Ahoj, zdravím z Lipna. Jsme v Berlíně. Jsme v Berlíně. A kamže to jedeme? Naše další destinace Auschwitz. A jaký?
Ten, Ten berlínský outfit. dneska jdem shop. Hello, darling. Co by si k nám tomu řekl? Já bych řekl, že Berlín je velmi špatný město. Co by si řekl? No tak určitě. Ne? Řekni nám to něco. Zase. A my jsme teďka tady a tamhle je Lukáš a Roman. Ahoj, zamávejte. Au, čauda, tady Lulu Sila, jsem tady se svými kamarády, Vojto, pozdrav. Ahoj. Jak se nám to neví? Vojta a Štěpán. Štěpáne, pozdrav. Ahoj, jdeme na bazén s babičkou? Jak se těšíš na bázen? No, velmi se těším. Já se taky těším na bazén. A já, a Štěpánek taky. Za mě jsem se nekoupal tak rok. Jo, takže tam bude olejová skvrna. Bude tam taková černá šperna za mnou, černá. A tamhle duchábři. To nejsou chábři, to jsou sračky. Sračky. To jsou takzvaný... Ahoj Teo, jak se máš? Ahoj Jiří, ahoj. Jak se máš? Ahoj, jede Tesla, bacha na ní. Jede Tesla. Aha, bacha, není. To je Tesla. To je Tesla? Není. To není Tesla. To je Fordík Mondejík. Teo, co nám k tomu řekneš dneska? Jsi hrozný, víš o tom. Vím, ale řekni nám k tomu něco. Čemu? A tohle jsou retardi. A za mnou jsou taky retardi. Ahoj. Ahoj, a za mnou jsou mistři. A tady je Teo. A jiný vás obučují. Ahoj Teo. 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 Jak by si uvítal tento vlog? Jak by si uvítal ty?